hrát pořádnou hru, hoši. Když hrajeme proti s***ce Ronaldovi. Al-Nassr. Al-Nesser. Ale Nesser. To přestřelí, idioto, ty idioto, já se napiju, že mám žížu. Jaj. Kdy jsem se tě na něco ptal? A ještě Beko Cišejo, Ronald Beko Cišejo. No, neboj, ještě dostaneš tak 2 golíky. Proč tam nikdo není? Still behind, but the